Amigo, zde jsme kdy tam jsou dalšího let's play na hru The Sims 3 s naším rodníkem Michelinových. A to vypadá jako kdyby si koupal s někým, ale on má jednu sprcha. No nevadí. A dá se to, aby se někdo s někým koupal, asi ne, co? No nevadí. Jak oni to mají? Oni jsou, jo, já bych to mohl vpustit. No jasně, přelice. Vy víte co. Dobrý, takže on je teď ve škole, poznat mého kamaráda, ona tohle. A on do práce nejde, nebo jak on dá až za 3 hodiny, nice. No, tu by se, no, tak se budeš dívat na televizi. Počkat, jaký tedy mám? Věk 80 dní, no děkuji, já chci vidět, jak dlouho se stárne. To je s tím tady podle toho. No tak dobrý, tak to dám zase tu maximální délku. To tady budeme hodně dlouho. Dělej, tak. Epický, 960 dní. Tak, kolik má? Nyní ze stárnutí. 87. V pohodě. Dobrý, tak jo. Takže, ty až přijdeš domů, tak se vykoupeš, dáš si něco k jídlu ještě předtím. Pozvat ven, koho? No nevím, to je jedno. Ježiš, ty toho máš. OK. A potom máš tady někde ztracovou zahrádku, já se trošku zesílím. Tak, doufám, že mě je dobře slyšet, i tu hru sklízet. Se nemůže o to starat. Ona už se o to nemůže starat, kámo. Ona to nemůže ani zalit nic. Hej, ani o tohle. Co ta? Ona na to nechce nahrávání. Já dobrý. Jasně. Já dobrý, v pohodě. A oni, proč k tomu nemá žádný vztah? Ne, co jsem to... Jasně, už vím, protože ono to měla plný, no jistě. No jasný, dobrý. Já jsem to vůbec snažil, nevadí. Tak jo, ty jsi doma. Jo, to je on, aha. Dobrý. Počkej, já to si jdu vzít nějaký rychlý jídlo. Ne, frére, vzít nějaký rychlý jídlo, ale teď hned, protože jinak byste nestíhal si vzít nějaký rychlý jídlo. Kde seš? Ty si to čteš právě. Really? Tak se to přečti, kde chceš, viď? Jo, on je ještě ve škole. To je dobře, tak se vzdělávej. Jsi se seznámil. Oh, nice, on se seznámil ve škole. To je sladké. Tak jo. Doufám, že nehraješ. Co to je? Baješ na sprcha? Ten by na počkej zašel na návštěvu. Jo. Proč ne? Ale... No, nevadí. Tak potom. Jít do školy, 14.00. No, tak jako to už, tam už jsi docela dlouho. Těžko pracovat, tak. Posledních. Mazej. Ty až přijdeš domů. Tak to, proč to robíš dvakrát? Pro koho to je? Nevadí. Dáme... Ne, ty nemůžeš. Dobře, dáme jenom takhle. Tohle to bys mohla... Ne. To je jedno. Tak co už to máš dočtený? Kde je on? Už to budeš mít aspoň, tak to trošku zrychlí, co to je. Přijď, zůstaňte na listině. Vynikající student aspoň 3 dny. No tak to nevím, jestli se ti podaří, ale OK. Tak to trošku zrychlíme. Těžce pracovat, to je on. Mazej. Počkej, ale nejste nejdřív. Co to je? Pozvat ven. Ne, nemůžeš. Ne. Ty říkám, že nemůžeš. Jo, ty už tam měl být, aha. Co to je? No, jasný. Nevadí. Tak, no je vůbec za to. Zajímavé. Ty jsi mohla už jít domů, ne? Nemohla? No, nevadí, ty až přijdeš domů, frajere. Tak se budeš vyspat, to je jasný. Prostě se budeš vyspat. On si viděl 50 milionů. Já se rovnu, to je nějak málo. Proč jsem tam na oboje? Wow, jsem hacker. Dobrý, a ona... Nechceš si představit sakra číst už tu knížku? A co ty tam děláš, prosím tě, ty přemýšlíš o životě, nebo co? Mohli by si zdát iluze. Ježiš, já to mám pořád zrychlený, tak to dám na dvojku. OK. Potom půjde spát. Co si ti spát? Tak co, už to máš? No, tak dobře.
Já nevím, chytit žáby. Já jsem to nepřečet, protože není čas, že? Pohodě? Už ti z toho hrabe. Už nemůžeš. Tak já co ty? Ježi, ty jsi to pořád čteš, ty jsi úplně labilní, kámo. Přestaň, už ti z toho hrabe určitě. Doufám, že domů pojedeš, doufám, že nepůjdeš, hodná. Tak, Amazy. Ty spíš, ty taky spíš, potřebujete jenom spát. Ale ty bys mohl, ježiši, počkej. Frérko. Ty bys mohla, no tak to z toho uklidí, to potom uklidí takhle. Okej. Okay. Jo, ty jsi taky docela hodně unavená, co? Nevadí, ty budeš unavená prostě furt. Uklidit, no protože to potom bude už špatná kvalita, že jo, teda doufám. Že jinak by to bylo špatné. OK, no dobře, tak si běž lehnout. To je ironie, on stává, když ona jde spát. Tak si běž dát, podávat močník sušenky. Ne, to bys to měl dvakrát totiž. Jo, chvále, tam bylo asi povídat, no nevadí. Zbudit ho, ne, to ne. Really? Tak jak myslíš, věď? Vypadá, že to je jako retard, ale to nevadí. Teda koukám, že aspoň tobě to nevadí. Tak co, už budou sušenčičky? Tak co, už to bude? Pes v troubě? Postanou míš teda, když na to čumíš a nic neděláš. Jo, jasně, on to tam dal s tím pekáčem a... Jo, on si vezme dva talíře, to ne. Sklidit zbytky. Ty až se zbudíš, tak si vemeš talíř, a ty až se zbudíš, tak si taky vemeš talíř. Půjdeš na záchod a půjdeš si dát sprchu. No, a co ty bys mohl teď dělat? Jdeš do práce? Potom jdeš, to je špatný. No počkej, každopádně to bys to mohl uklidit. A potom každopádně bys mohl jít toto, dát si sprchu. Počkej, já vím, co bude dělat ona. Ona si přečte tu knihu. Ale koukám, že ona ji tady nikde nemá. Má, to byla dvojka, že? Nebude rozumět. Dobrý, tak to dočti. Je tam dočíst. Číst, aha, no nevadí. Tak to prostě dočti. A potom bys mohla sklízet. To bys mohla zalít rostlinu a starat se o zahradu. Tak. Krása. No jo, to bude něco. Povídat si s Rodriguez. No, to bys taky mohla. Takže ty potom až to, tak si budeš s ním. Nemůže. Bože. Tak pojď. Co ty Rodriguezi? Počkej, ty chceš vykoupat a pak už nemáš co dělat. Co ty máš za dovednosti? Co ty chceš za dovednosti? Co to je? Charisma? Máš tady nějaký charisma? Máš tady charisma? Jo, ty osi. Co se děje? Co je rozbitý? No tak to... Opravit. Ne. Říkám opravit. Ne, frére, ne, nevolej. Tak. Ty jsi debil. No dobře, no tak to oprav. A pak se budeš číst. Co ty na to? Bože, ty jsi debil. Cože? Pane bože, tak to nechápu. Zjáš srandu, ne? No to je jedno. Sní zbytky, sušenky. A to bys mohl konečně... opravit. A vysušit louži. Ty jsi debil, kámo, tady budou dva opraváři, jo. No to je jedno. OK, tak co ty na to? Dokážeš to? Can you do it? To je jedno. Frajer.
teda čo jiné. Tak, co teď? Jo, já jsem ti dal si chat. Tak se budeš číst. Tak, no jo. Co ty, frajerko, už budeš stávat? Ale skoro. Tak nebude vyspaná úplně, ale tak to nevadí, no. Tak když nechce spát úplně, tak je jí věc, viď. Co ty, bereš si to jídlo, mana? Jo, jasně, tak to stihneš se k tomu za hodinu. To tě chci vidět. Dělej. Dělej, makej, frajerko. Dělej, ti říkám, dělej. Dělej. Nejí se v práci, doufám, že jo. On se nejí určitě ve škole. Ale záchod si taky jde ve škole a vykupat se nepotřeba. Tak běžte. Tak víc si strategie, to ne, nebude tak jo. Naučte se recept sušenky. To jsi malo chala. Koupíme pro tebe, otevři knihovnu a je tady kuchařská. Ježiši, ty, blbko, dělej. Čekají na tebe. Je tady vaření dvě. Počkej, já to chci, aby to udělala vanila. Jo, co to je charisma, 3, ratatuj. Jo, jasný, sušenky, jsou tady sušenky, nejsou tady sušenky, dobře. Tak já to dám, kam to dám. No, byl bych teda, mohli bychom si pořídit nějaký odkládací stůl, jakože fakt jenom odkládací, jakože kam se budu dávat fakt jenom normální věci, nebo ne normální, ale věci, které prostě nepotřebuju. Nebo já nevím, nic takového. Dačo také. No, každopádně, to vaření potřebuje, nebo chce. Dobře, tak to dáme na tenhle stůl, dobře, tak to dáme sem. Potom, že mluvku chci, aby se naučil, ne. Já mu koupím jenom ty sušenky, takže on po škole. On bude těžko pracovat samozřejmě. Jasně, makej, bacha, frér, tak. A on po škole půjde nakupovat knihy. Tak, frér, tak, dobré. OK. A ty, co ty, až přijdeš domů, jak to, že se nenajíš práci? Doufám, že jo. Protože jenom sedíš. Dát si rychle jídlo, juice. Jít na WC, na to si to nepotřebuješ. A dobrodružství z sci-fi, tak. Co tam? Stát se dobrým kamarádem někoho. Ježiši, tak budete samotáři, ne? Bože. To je hrozný. To je prostě hrozný. Chci se pracovat. Dobře. Tak. No vidíš, to nejedla se z práce, tak jsi spokojená. Co to je? Zahradničit. No a teď to budeš teď dělat, prosím tě. Jsi přijela a nebudeš zahradničit. Zahradničit. Kolik jí to dá? 200 pade. No nevěřím. Tak zábava. Ty se o to nebavíš. Bavíš? Tak co děláš? Ale ty musíš do práce, víš, že to má. O, dobře. Co to je? Co to na mě vyskočil? Co on to chtěl? On to chtěl na knihu rybaření, určitě ne, no ty nedovednost, ne. Recepty, tak. On to chtěl určitě sušenky, tak mu koupíme ještě ovocný pohár. Ambrózie. Nadívaný krocan? What the fuck? Nadívaný. Nadívaný krocan. Aha, ten krocan se bude určitě dívat, tyjo. Smažené ratatuj. No, to bys mohl tak. Až přijdeš domů. Na koho to robí zase? Už na nikoho. Počkej, doufám, že nehraje zápas. Ne, určitě ne. Já nevím. Vrazi si se členy týmu. A ty, frére. Ale tak to budeš takhle. A ty, až přijdeš domů, můžeš to přečíst. Aha, nemůžeš. Tak to je super. Dobře, jak až přijdeš domů, to si taky nemůžeš, tohle si můžeš přečíst. A nejdřív musíš jít domů. Ne. Jeď domů. To má si to přečtit, kde máš ratatouille, kde máš ratatouille, tak. To si to můžeš prodat. No dobře, kašlo na to, nebudu mu to ještě prodávat.
Tak, podávat oběd, tak to jsem zvědavý, co on může podávat. Jak s těstoviny? Hygiena, no tak se půjdeš vykoupat. No to je všechno. Ty už to umíš, jo? Jsi nějaký rychlej, to. Ještě si mohl koupit vaření jedna, ty jo. To jsi mohl. Takže pak půjdeš ještě nakupovat knihy. A stát se partnerem bys mohl. Máme peníze, jak proč ne? I když jsme se chtěli přestěhovat, ale to už je vedlejší. Tak schválně, jak on to udělá. O, dobře, trojka. Tak to už můžeš tohle, co? Takže nepůjdeš nakupovat. Nepůjdeš. Půjdeš totiž tohle, tak. Dobré. No ale víš co, potom jako mohl bys si vzít talíř. Tak, vaření, jo, tohle, no jasně. Vy víte, co myslím. Tak, ty bys si mohla taky vzít talíř. Ty, bys si taky mohl vzít talíř, proč ne, veď? Potom bys mohl jít spát, potom bys si mohl jít vykoupat, co to je, cvičit kardio. Hele, mohl bys, cvičit, kolik ti to dá, no tak tohle. Cvičit kardio, no tak to budeš cvičit tady, doufám teda cvičit kardio, tak. Ani se nezapotíš třeba. No jasně, potom ona... Co budeme dělat, až se nají? Ona by mohla jít na záchod, jestli ona už bude venku. A mohla by se jít vykoupat. A potom by mohla jít spát, tak, dobře. OK. Tak jo, ona má teď hádám asi hodně těch, že jo, ona má hodně jablek. No ty krásu, to má fakt ale hodně jablek. Tak to dáme do toho. To má hodně vajíček, koukám. To má hodně všeho, ty vole. Dobře, takže takhle. Ano, tak, nechci jenom jednu přetáhnout, tak. Tak. Do koše. No, tak to dáme takhle, ano. Nenadávej, prosím tě, v klidu, frére. Tak, ježiši, to bude zase trvat, ty vole, než to tam co všechno přetáhne. Ježiši, co vám vadí pořád? V klidu, užívejte si, relaxujte. Tak, no jasně, dobrý, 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 komu volaj? Tomu frérovi, co spí, hádám, ne? No jasně. Kašte na to, nezvedí to. No, potom, to by si mohl přečíst charisma 2. To zase bys mohl prodat, protože ti teď stejně k něčemu koukám. 263? Jo, jasně, dobrý. logika, to ti k něčemu nebude, co? Vaření, no jasně, 3 mňamka. Už je to otravný dovolení. A, krása. Já doufám, že nemusíš ve vaně, že to by byla... No, já jsem se bál, že tady někde. No počkej, frajere, ty bys mohl jít potom si vzít talíř a sklidit zbytky. Kde je? Tady je. Jo, to bys snad mohl stihnout, než bude spát. Potom budeš ještě spát, víš? Tak, takhle, naučit se nový recept. Ale mohl bys. Mohl bys, mohl bys, mohl bys, mohl bys, mohl bys, mohl bys. Ale nejdřív si musíš dočíst toto. Ty vole, mě hladový kámo. Jakože fakt. No to je jedno, tak bude hladovej, no. Tak bude mít trošku špatnou náladu, ale tak to se dá přežít, doufám. Snad. OK. Naučit se nový recept, ale vlastně jako místo čeho, viď? Posilovat. Tak to bylo zajímavé. Ty nebudeš spát totiž potom, ty budeš se... Víš co? Vyčůrat. Tak. Ježíš, pardon. No, vlastně ono teď stejně půjde spát, takže to je nějak jedno. Tak, holčičko, ty se zbudíš, tak si dáš rychlý jídlo, nějaký lupínky třeba, to úplně jedno. Dobrodružství akce. A ty frajerko, až se zbudíš, tak se půjdeš vykoupat určitě. Jo, to už půjdeš. Cvičit kardio. Jasně. Dobře. Ty se budíš už teď, koukám, pracovat na knize. To bys mohl, ale nevím místo čeho, jako, takže asi ne. Já jsem debil totiž. A zaplatit účty.
darovat 100. Ne, on chce 250, že jo? 250. Tak 100 na, teda máme 250, tak. OK. Dobré. Tak, dělej. Pojď, Freddy. Freddy. Ano, tak tu budeš hodně dobrý, ty vole, když přečteš tohle. Teda, jestli přečteš tohle spíš. Co ty? Ty bys si mohl koupit ty knížky, ne? Aha, vaření, dobrý. nevadí. No. Doufám, v kolik stává. 7.30, to budeš muset už do školy, co? No tak to ne, tak to tím pádem si dáš nějaký rychlý jídlo, lupinky. Já cedím, že je to nezbudí, protože on se tam tancuje, tyhle, on se tam dělá, co chce a co to je. Jo, dobrý. Podávat mouč, ne. S ní zbytky máte to tady hodně, takže jsem vyblkl lívanečky. No, tak to by stačilo, když už to má splněný. OK, co ona dělá? Ona si jde vzít jídlo a potom ona to má všechno jakoby plný, povídat si. To byste mohli už konečně zajít květiny, OK. Tak, sklízet, pohnojit, sladká paprika, pohnojit, jo, ona nic nemá. Tak si vem něco, vem si třeba, čím bys to mohla pohnojit, no, paprikou, bys to mohla pohnojit všechno. Pohnojit, sladká paprika, zalít rostlinu, nemůžeš. Jo, počkej, ona už bude sklízet, jo, jasný. Co to je? Jo, už jsi zabavená. A, jsi zabavená, krásně jsem to vychytal. Co to je? Použij boca. Nevím vůbec, ale. Tak, a potom bys mohla, jde to sklízet? Ne. Ale to bys mohla taky pohnojit, ale tohle. To bys mohla, to je pravda. Takže dáš pohnojit se sladkou paprikou. Nemůžeš, protože už má zaplněno všechno, tak dělej. Tak, pohnojit se. Sladká paprika, tak. No potom si dáš, tady si dáš, co to je? Ne, tak jo. Na koho? Jo, on jde vlastně do školy. Dobrý. No počkej, ty až přečteš, tak budeš vařit. Teda, tak si přečteš knížku o vaření, tohle jsem chtěl říct. Ta. Dobrý, peníze na charitu, why not? No, tak to bude, to platíš hned, no. Tak, budi tu účty, to už to. Čteš si, jsi dobrý. Takhle. Tak. Dobrý. No, co to je? Ne. Nebudete uspořádat večírek, mám s tím špatné zkušenosti, tak. Recyklovat, takhle jsem to chtěl udělat, tak. OK. No a přítni se na ty tvoje rostliny, jo. Takhle. Už je to bys mohla naučit vás. Ježiš, ty taky, ty jo, proč to chce každý? Použiješ teleskop prostě. Zkoumat galaxii, nevím co. Jinýho bys mohla. Ne. Už jsme darovali docela dávno. Docela dobře jsme darovali, si myslím. No dělej, tak běž, ne? No doufám, že se u toho nepotamtuje, tyva. No a dělej, kámo. Doufám, že ne aspoň venku, tyva. Jseš dobrý, zvládnul jsi to. Tak, vlastně, a potom sní zbytky. Mix těstoviny, třeba mě to je jedno, víš co. OK. Co ty? Ty jasně sleduješ hvězdy, sní zbytky, sušenky. Když přijdeš, tak se přečteš, ale potom se vykoupeš. A teď bys mohl polevy poznat. Já to počítám, jošuš. Dvaj. Oh fuck, no tak ty nepůjdeš asi to za hodinu, kámo. No tak to dělej, ale. Co to je? Hustý. Objevanou hvězdu sám se vyčím, malá, žlutá, trpasličí věze. Hele, malá, žlutá, takže malý Vietnamčík. Ježiš, ne.
Vínec. Tak, malý Vietnamčík. Co tam? Na co blbinkou koupil? Já chtěl, ale bohužel. Jážiši! V klidu, hoši. No, tak to by nešlo, ty musíš jít do práce, kámo. To bych nechtěl. Ale to v klidu. Musíš to brát v klidu, musíš to brát prostě v chillu. Na koho se čeká? On pracuje nebo ne teda? Pracuje. Oni hrajou? Wow, the fuck, oni hrajou. Jaj, mamo. No, tak běž na záchod. Co ty bys si chtěl přečíst? Charisma, máš tady charisma? Co si přečíst zahradničení, jo? No a tu dvojku můžeš prodat, tak. No jasně, a ty co vy? Jo. Ne, nevěřím. Nevěřím. Ne, pojďte dát, dejte ještě. Jo, aspoň nemyslí. Oh, nice. Pojď ještě jeden kol. Ne, vy ne. Jo, a nech to takhle. Dobře, nevěřím. Krásně. No jo. Vy jste miláčci. Za to si přečteš charisma. Ne, kecám. Za to. Ne, nebude si číst. Už jsi vyčerpaný určitě. Tak, ty chceš posilovat, jo. Ty chceš posilovat, když se ti chce spát. Tak jdi spát a půjdeš posilovat, ne? Posilovat, tak. Co ty, frére? Ty tam jen tak stojíš, tak se dým jich s těstovinem. Potom se budeš vykoupat. Koupit něco aspoň za stovku. A co, jako? Nevím co, takže tě něco nějakou budu. Potom budeš posilovat, půjdeš spát. Klasika. Ani se nezapotíš, tak? A co ty? Ty si čteš. Ty jsi to vyřešila. Potom půjdeš na záchod. Musíš starat o zahradu. Já se nemůžu starat o zahradu. Starat se o zahradu, tak. Potom si vezmeš nějaký jídlo. Nějaký rychlý. A potom půjdeš spát. Klasika. Tak. A ty frajere. No, tak jo, dobře. Takže teď teda. Ty jdeš každý den, kámo. Ach jo. Ty krás, on má docela hodně už to zahradničení. Dobře ona. Frérka. Dobře, tak si to přečte někdy jindy. To čte, přečte, to je jedno. Ty, on už má 6, kámo, oni se to učili nějak rychle. No, ty bys, ty, no, tak dobře, tak tě to nechám dodělat. Co to je, trénovat někoho? No, tak to ne. Nemáš koho, ty, všichni jsou vyšší než ty, kámo. I holky dokonce. Starat se o zahradu. Mám se starat, doufám, že se bude starat jenom o jednu věc. No jasně. Staraj se jenom o jednu věc, víš co. Co to je? Tak jo. Odpadne jídlo, kámo. Teď je to dobrý jídlo. Když se ti přijde kvalita normální, špatný jídlo, tak... Tak se docela hodně vybíravá, tyba. Vykoupat se? Tady máš co dělat, takže to uklidíš a potom... Si půjde vzít sušenčičky. Mluvit s někým. To bylo, jo, no tak někdy se na to snad čas najde. A potom budeš posledovat, tak. Ty, no ty vole, oni vstali tady spát. No tak ty budeš hodně dobrý zítra v té škole. Tak, my s tě stavujeme. Počkej, to je škola nebo? Jo, to je škola a práce. Tam jde za 12 hodin, do školy jde za 6. No tak to doufám, že zvládne. Nevím, co bych tě měl kupovat, kámo, pořád, jako. Upřímně víš co. Bys furt něco chtěl prostě. Tak trošku to zrychlíme. Tak. OK. A ty budeš posilovat. OK. Já už bych to tady ukončil. Myslím, že to je takový akorát díl. Doufám, že se vám tento díl v rámci možností byl pokután, tak bych byl velice rád za ohodnocení lajkem. A teď ještě jenom zaúkolujeme, takže tohle. Potom půjdeš dobrý akce, na akci půjdeš, ale kolik je? Fúha. No, potom ty půjdeš na hygienu, půjdeš se dívat na televizi a ty až se zbudíš, ty kráso. Tak si půjdeš tohle jasně a potom půjdeš se dívat na televizi u sebe. OK, takže
Bude za každý koment, za každý odběr, za každý sdílení a za každou radu a za každý komentář a za všechno úplně. Děkuji vám. Adios.